Modrá. A to červená, vidíš? To by to známe, mamo. Je to nějak volný. No to je žlutá ta teďka. Podle mě je svíčka jenom asi do očí. Co? Není svíčka jenom to oranžový a pak už to třeba... Ne, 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 to schodí až o 2,5 cm tam píšu. No. To je takhle. Že zbyde. Bude nějaký to neonový světlo. A bělová a modrá.